Televize Light Channel uvádí přednáškový cyklus s pastorem Davidem Gatesem. Ať vstane pravý adventista. Zatímco čekáme na naší klavíristku, musela nutně něco vyřídit, povím pár slov na úvod a potom bude hudební číslo. Nejdříve vám chci odhalit svoji lidskou slabost. Včera jsem telefonoval se svým bratrem Danem, když mi někdo poklepal po rameni a promluvil se mnou španělsky. Otočil jsem se a řekl, ahoj Dane. Bratr byl v rozpacích, říkám mu, počkej, nemluvím s tebou, ale s Danem Falkenbergem. A když Dan Falkenberg odešel, zamyslel jsem se, ale vždyť Dan Falkenberg byl vyšší. A tušíme, že nemá ani takový argentinský přízvuk. Došlo mi, že jsem mluvil s kazatelem Danielem. Říkal, že to bylo už podruhé, co jsem ho tak nazval. I v roce 1990 na generální konferenci. V Indianapolis. Byli jsme tam delegáty, já i on, a také jsem ho nazval Danem Falkenbergem. Přiznal se, neříkal jsem ti nic, je to lidské. Tak se přiznávám sám. Přijmi mou omluvu, ale vždy, když tě vidím, napadne mě Dan Falkenberg. Vděčím mu za odpuštění a trpělivost se mnou. Další věc. Mám několik svědectví. Povzbuzuje mě, když mi je říkáte. Jedna rodina mi povídá, včera jsme se modlili, rozhodli jsme se, že i s dětmi půjdeme na krátkodobý misijní pobyt, ale neměli jsme na něj peníze. Po modlitbě jsem cítil, že Bůh nás vede. A přesně ten večer přišly finance na cestu do Mexika. Takže tam jedou. Díky pánu, že když uděláme krok do služby, Bůh to potvrdí, řekl. A ještě říká, moc děkuji, povzbudilo mě to. Řekl jsem, že když se dáme vést Bohem, Biblí a duchem prorockým, když se držíme Božích rad, Bůh se přiznává, je přítomný a dává pokoj, když postupujeme. Někdy nepočká, dokud pokročíme, ale když se pohneme, Bůh to potvrdí pokojem. Ten ďábel nenapodobí. A chci sem pozvat doktora Dosan Kina, zubaře a pilota. Poprvé jsem potkal doktora Kima na konferenci Amen, což je adventní zdravotní evangelizační síť. Přednášel jsem tam, bylo to v San Diego, říkal, že je pilot a zubař. S rodinou se chtěli přestěhovat z Loma Lindy do Montány, setkal se s dalšími dobrovolníky, s doktorem Tamakukem, kazatelem a zubařem. Též studoval na letce a říkal svůj příběh. Povídali si a po příchodu sem šel za mnou a mým týmem. Co se stalo, doktore Kime? Proč jste tu na táboře? Rozhodli jsme se na poslední chvíli před několika týdny. Volali jsme. Nejprve neměli volné místo a nejbližší motel byl daleko. Ale ještě ten den mi zavolali, že se našel další kemp. Věděli jsme, že Bůh nás vede. Ze zkušenosti vím, že Bůh vede krok za krokem. Neukáže všechny kroky a detaily naráz. Vždy jen krok za krokem. Věděl jsem, že Bůh nás z Montany vede sem. Po cestě jsme měli pár zkoušek, ale to je dlouhý příběh. Věděl jsem, že Bůh ke mně nějak promluví. V minulosti jsem ho žádal o znamení. Rovno. Ale vím, že Bůh nepoužije vždy prozřetelnost vnější věci. Někdy promlouvá k našemu srdci. A přesně to jsem od něho chtěl. Před několika dny jsem při ranním ztišení četl něco, co s tímto vůbec nesouviselo. A sice poplatky a mzdy. Zmocňovalo se mě přesvědčení, že jako zubař si účtují příliš mnoho. Ne, že bych chtěl více než jiní, vůbec ne.
ale Bůh možná chtěl, abych žádal méně a méně a pomohl vícerým lidem, kteří to skutečně potřebují. Studoval jsem knihu Zdravotní služba, poplatky a mzdy. Četl jsem. Zdravotní misionář je pro Boží věc bezcenný, pokud se v jeho životě nerozvinou všechny principy v souladu se jménem, které nosí. Četl jsem o sebezapření, pokoře, čestnosti, skromnosti, která má být příznačná pro náš život. Bůh nám svěřil poslání, které by nám mohli závidět andělé. Andělé! Je to neuvěřitelné. A to je o poplatcích a mzdách. Pro mě to bylo asi osobnější než pro vás, protože jsem čekal slovo od Boha. Nevěděl jsem, že to ráno udělá tak důrazně. Četl jsem i tuto pasáž. Prožijeme to, co apoštolové, pokud bude v lidech působit Boží duch. Bůh odejme své požehnání, když budeme přechovávat sobecké zájmy, ale svému lidu na celém světě dá dobré věci, pokud je použije na pozvednutí lidstva. Bůh se ke mně skutečně začal přiznávat. Tak velmi mi žehnal a já se chci o ta požehnání dělit s druhými. A další část. Nakažlivý vzor. Bůh vyzkouší upřímnost lidí. Ti, kteří zapřou sami sebe, vezmou kříž a budou následovat Krista, budou mít ustavičně co dělat při obnově padlého lidstva. A ti, kteří se obětují pro pravdu, mocně působí na svět. Jejich příklad je nakažlivý a přesvědčivý. A lidé vidí, že v té církvi působí víra skrze lásku a očišťuje duši. Ale těm, kteří vyznávají, že pracují pro Boha, a toto mě oslovilo, když těm, kteří vyznávají, že pracují pro Boha, jde o vlastní prospěch. Zde jsem musel zkoumat svoje vlastní srdce. Vyznávám, že sloužím Bohu? Ano, vyznávám. Snažil jsem se vytěžit něco pro sebe? Žili jsme na nádherném montanském venkově, děti jsme vychovávali bez vlivu velkoměst. Byl jsem Bohu tak vděčný, že nás tam dovedl a přece od nás žádal další krok. Na chvíli to bylo dobré, ale nyní jsme osobně zakusili Boha, jeho lásku a péči, chodili jsme s ním a chtěl, abychom udělali další krok. Nikdy nás nenechá v pohodlí na jednom místě. A přesně tak jsem se začínal cítit. Pohodlně. Pokojně jsem si žil v montanských horách. Věděl jsem, že když neudělám další krok, můj duchovní život zemře. Když těm, kteří vyznávají, že slouží Bohu, jde o vlastní prospěch, velmi zpomalují dílo a hanobí ho. Když jsi si přečetl ta slova, něco se najednou stalo. Co to bylo? Četl jsem ta slova a Bůh ke mně skrze ně promluvil. A co ti řekl? Abych pustil z rukou věci tohoto světa, nádherný 35-hektarový pozemek, tekl tam potok. Bůh řekl, zbav se toho, všechno to dej. Odpověděl jsem, dobře, pane. A v tom okamžiku mě Boží slovo usvědčilo a Bůh na mě působil. Když jsem řekl, dobře, všechno to prodáme a půjdeme, kam chceš ty. Tehdy jsem si myslel, že chce, abychom šli do Bolívie. Zmocnil se mě pokoj. Radostí jsem plakal. V srdci jsem měl takový pokoj, jaký svět nemůže dát. Bratr Kim se připojí k dalším dvěma zubařům, třem pilotům, kazateli Ronovi Fleckovi a Denisovi Kamnaukovi a další zubař se ještě rozhoduje. Zda se též připojí k dílu. Je to tým
vzdělávání, sirotčince, vysílání. Díky letadlům se otevírají oblasti, kde adventisté sedmého dne ještě nepůsobili. Děkuji, Kime, i tvé manželce a třem synům. Promluvili se mnou španělsky. Buenas noches, tío David. Učili jsme se to. Amen. Snažil jsem se naučit korejsky, ale oni se mnou mluvili španělsky. Nyní následuje hudební číslo. Potěšilo vás jeho svědectví? Mnozí zápasíte s tím stejným. Je tak radostný. Viděli jste, byl smutný nebo veselý? Šťastný a vděčný, stejně i jeho rodina. S manželkou jsme vděční za tolik dobrých lidí. Na celém světě vstupují lidé Bohu do služby, ať jsou kdekoliv, doma nebo daleko odtud. Zdraví domácích zborů závisí na tom, jak se staráme o dílo ve vzdálených zemích. Bůh vám žehnej a ať vás při písni naplní Duch Svatý. Poslouchejte ta slova. Jesus found me, touched my eyes and made me see, broke sin's chains that long had bound me, gave me life and liberty. Oh, glorious love of Christ, my tu píseň miluji. Už jste někdy byli ve vězení? Já ano. Je to v knize Misijní pilot. Ten příběh jsem nevyprávěl, ale unesli mě, zavázali mi oči, dali pouta, napadli mě gengy v peruánské Limě. V Guajaně mě jednou v noci byli holemi, hlava mi dost opuchla. A když slyším ta slova, Ježíš mě našel v mojí temnotě. Dotkl se mých očí a osvobodil mě. Rozlámal řetězy hříchu, které mě dlouho spoutávaly. Dal mi život a svobodu. A ten refrén. Když slyšíte slova,
Jakže to pokračuje dál? O lásko věčná, co jsem já. Že jsi na kříži dal. Jsem v televizi, ani nevím. Je to lidské. Nicméně. O, mám to. Má píseň nikdy neutichne. Budu ho oslavovat a nikdo mě nezastaví. Píseň nezastavíte. I ve vězení můžete zpívat. Pavel zpíval, když padly zdi. Petr a Pavel. Víme, že bratr Falkenberg zpívá tu píseň španělsky. Napsal jsem mu, ještě jsem ten text nedostal. Já jsem ji přeložil, v Bolívii ji zpíváme, ale jeho verze je lepší. Ta píseň se dotýká mého nitra, protože jsem byl vězněm a osvobodili mě. A vím, o čem to je. Někteří z vás máte jizvy, zranili vás, prošli jste bolestí, ale jste jedinečně způsobilí pomoci někomu, kdo je v podobné situaci. S manželkou jsme přiletěli z Jižní Ameriky a z letiště jeli autem. Je zvláštní, jak vás vaše minulost naprogramuje. Cestou autem v rádiu hlásili. Čtyři nebezpeční zločinci utekli z věznice s maximální ochranou. Jsou zřejmě ozbrojení a nebezpeční. Buďte ostražití. Co byste udělali po takovém oznámení vy? Zamkli byste dveře a zavřeli okna. Sám jsem nedávno vyšel z věznice. Víte, jak jsem zareagoval? Dobře jim! Není zvláštní, jak reaguje mysl? Mě zavřeli jako nevinného a byl jsem rád, že někdo jiný se dostal ven. Emocionálně jsem tak automaticky zareagoval. Fia, úžasné. V mozku se dějí divné věci. Nicméně, další dobrá zpráva. Velmi dobrý přítel mi napsal o zázracích. Požádal jsem ho o vysvětlení. Dostal jsem ho dnes ráno. A vysvětlil mi to velmi dobře. Ten můj přítel je mimochodem předseda středoamerické divize. Kazatel Izraelitu. Napsal, Davide, žádám tě o to, co jsem ti napsal v dopise. Tu dobrou zprávu považuji za zázrak. Jen o ní teď nikomu neříkej, protože to něčemu nepomůže. Jen o tom mlč. Povídá mi tedy, Davide, je to dobrá zpráva, zázrak. Jenže právě není vhodný čas o tom mluvit. Bál se, že to rozpošlu mailem, nebo tak, ne. Nebyl proti zázrakům, ale ten zázrak se právě udál a ještě není vhodný čas o něm mluvit. Věří v zázraky. Mám ho rád, je to jako můj tatínek. S manželkou a rodinou a dalšími v Jižní Americe se modlíme za satelitní televizi. Někteří jste slyšeli různé příběhy a říkáte, mně se takové věci nestávají, povím vám i druhou polovinu příběhu. Bůh vždy udržuje hříšníka v pozici růstu, mimo pohodlí. A právě teď jsme mimo zónu pohodlí, řádný kus cesty. Ne proto, že jsme něco podepsali, a sice brazilskou televizní síť za 18,5 milionu. Zítra vám to povyprávím. Dnes jen naznačím. Kvůli té příležitosti jsme udělali krok vpřed a tehdy Bůh vždy pomáhá uspět. Jeden člověk nám zavolal a povídal, že za celou síť zaplatí. A také za síť v Chile, Německu, Rumunsku a všechna letadla. Pane, věděli jsme, že se to stane. Ano, pane. Modlili jsme se za to, cítili jsme pokoj. Díky, pane, věděli jsme, že se to stane. A potom jednoho rána moje manželka četla o Lazarovi. Davide, máme silný dojem, že projdeme Lazarovou zkušeností před vzkříšením. Co to znamená? Že ty peníze nedostaneme. Někdy v budoucnosti ano, ale nyní ne. Dobře. Kdyby Marie a Marta byli věděli, že Lazar bude vzkříšen, nebyli by tak hořce plakali. Říkal jsem si, nebudu plakat,
Řeknu si, vím, že vzkříšení přijde a bude slavné. O mnoho slavnější, než by byl zázrak, kdyby nebyl zemřel. Proto se budu radovat. Ale bylo to těžké, protože jsem musel volat do Brazílie, Chile, Německa, Rumunska a jinam a říct jim, že se nemůžeme držet právě podepsané smlouvy. Znamená to, že ji nechceš? Nechci. Ale teď se nemohu posunout. Tyto příležitosti, které zasahovaly 30 až 40 milionů lidí, pomalu odcházely. Ostatní práce všude dobře roste. Jaký to mělo význam? Čekáme. Ta Lazarova zkušenost trvá už více jak 18 měsíců. Satelitní společnost, která vysílá signál ve španělštině, je trpělivá. 2 měsíce jsme neplatili, potom platba přišla, 3 měsíce jsme neplatili, potom platba přišla, nyní to jsou už 4 měsíce. Každý den jsem čekal, že zavolají. Víte co? Svůj limit jste už řádně překročili. Dáme vám 1 nebo 4 a potom vás vypneme. Pane, pokud je toto Lazarova zkušenost, neumím si ani představit, že bychom vypnuli signál pro 100 milionů lidí. Víte, jak dlouho trvá, než začnete vysílat kabelové společnosti a tak dále? Když vás vypnou, přejdou k jinému. Pane, nevím jak, ale musíme jít. Ani Marie a Marta si neuměli představit, že by jejich bratr zemřel. O Ježíši se vědělo, že vyléčí lehce každou nemoc, ale na konci Bůh vždy zvítězí, protože těžkosti jen zdůrazní zázrak. A povídám, pane, tak toto to znamená, ale prosím tě, ať si to vyžádá cokoliv, nevypni nás. Možná můžeme nyní vysílat jinde, ale neber nás z éteru. Nicméně, včera bylo postaráno o asi 1/3 účtu za satelit. Hned jsem té firmě napsal, že jim posílám peníze a že brzy očekávám další. Nevíme, co Bůh udělá, ale je to dobrá zpráva. Bůh ten problém už řeší a modlím se za to. Jsem tak vděčný. A pomodlíme se, než začneme. Pane Ježíši, ty dáváš všechno dobré. Zlámal jsi naše pouta, otevřel oči a ti, co byli ve tmě, uviděli velké světlo a to přišlo skrze lidi, kteří tě poznali a které si používáš. A jiní, kteří jsou dnes ještě stále ve tmě, uvidí veliké světlo díky tomuto víkendu. Děkuji ti, pane, za tuto velkou přednost, za svědectví bratra Kima i ostatní svědectví, která poslouchám. Ty skutečně dokončuješ dílo. Scénář se zrychleně blíží k době konce, kdy se každý musí rozhodnout, ale rozhodují se nyní. Ne až přijde krize, potom bude pro mnohé příliš pozdě. Nyní je ten čas. Děkuji ti. Znovu tě zveme, buď s námi a mluv k nám. Děkuji za všechny řečníky, za úžasná svědectví a povzbuzení z tohoto týdne. V Ježíšově jménu. Amen. Dnešní kázání má název Ať prosím vstane pravý adventista. Pamatujete si na ten televizní program před lety? Byl to Bob Barker? Ne. Kdo to byl? No, měli tam 3 lidi. Mluvili o nich. Vy jste je sledovali. Jeden byl kosmonaut a lámali jste si hlavu. Který z nich vypadá jako kosmonaut? Popisovali věci, ptali se jich, oni odpovídali. Někdo to schválně popletl a řekl cosi jako pane kosmonaute, ptal se těch 3. Kolik je ve vesmíru stupňů Kelvina? Neřeknete stupňů Kelvina, je to Kelvinova stupnice. Jaká je přesná teplota vesmíru? Řekněte mi to přesně. A když váhá, víte, zda je kosmonaut nebo ne. Takže vyptávali se jich a na konci se hlasovalo. Toto je pán XY. A po hlasování samozřejmě řekli, pravý pane Smithe, postavte se prosím. Všichni 3 se začali vrtět a nakonec jeden vstal a zjistili jste, zda jste uhodli. Byl to zábavný program. Nevím, jestli ještě běží. Nemám televizi. Ještě ho dávají? Jmenoval se Tell the Truth. Děkuji.
Nicméně, viděl jsem ho několikrát a byl dost poutavý. Zjistíte, když čtete z tváří a odpovědí toho dost. Co by se stalo, kdybyste na scéně stáli vy a lidé by hádali, kdo je skutečný adventista sedmého dne? Na co byste se ptali? Jak trávíte čas? No, pracuji tu, dělám tamto. Jak se oblékáte? Jakou hudbu posloucháte? Jaké jsou vaše priority? Kolik času, dárů, desátků? Na co byste se ptali, abyste ho našli? Možná je tam mormon, katolík, adventista sedmého dne a zjišťujete, kdo je kdo. Já nevím. Ale dnes se svět snaží zjistit, kdo je skutečně Boží lid. Sleduje. Hledá odpovědi. A některé z Božích dětí, kteří ještě nejsou adventisté, odráží mnoho z Ježíše Krista. Jsou tam venku, ještě se nenaučili všechno. Nenazvali byste je adventisty sedmého dne, ale není pochyb o tom, že jsou to Boží děti. Otázkou je, zda když lidé vidí nás, mohou bez pochyb říci, je to Boží dítě, jeho syn či dcera. Pracují pro něj, mají to ve tváři. Jejich způsob oblékání, chování, priority. Není pochyb, nevím, čemu věří a kdo jsou, ale nepochybně odrážejí Boha. Takoví by adventisté sedmého dne měli být. Věříme mnoha věcem, můžeme zvedat laťku, děláš toto, tamto, ale konání je jen část. Jde o to, abychom zrcadlili Krista. V ranních zamyšleních nás učí, že čím máme užší vztah s Ježíšem, odrážíte ho, jste jako on, posloucháte ho, milujete ho a to se nedá skrýt. Souhlasíte, že většinu adventistů sedmého dne byste dnes na ulici od ostatních těžko odlišili? Souhlasíte se mnou? Je to dobré nebo špatné? Myslím, že bychom si neměli oblékat tu věcičku, která prozradí, kdo jsme, ale když v noci potkám Menonitu nebo Amiše, poznám ho. A umím určit i Žida, když ho potkám. Jsou to jen tradice v oblékání. V Illinois máme sousedy Menonity, ale neřekli by, že když nenosíte tu věcičku, půjdete do pekla. Ale když se připojíte k tělu, tělo se tak obléká a pomáhá vám si to udržet identitu. Mám přítele Adriana Ebense, je kazatelem v Austrálii, napsal knihu a vyrobil sérii audio přednášek, pravděpodobně je mají v ABC, jmenuje se Války o identitu. Z webové stránky, která se jmenuje www.maranatamedia.com, si můžete stáhnout stovky knih a audio nahrávek. maranatamedia.com. A jak se tak dívám, našel jsem tam knihu Války o identitu. Kupte si ji v ABC, pokud můžete. Stojí to za to. Moji kluci ji rádi poslouchají. Adrian mi poslal kopie všech MP3-ek. Na té stránce si můžete stáhnout 3 kapitoly. Když jsme s chlapci poslouchali při raním stišení, zavolal jsem mu, zda může poslat všechny. A udělal to tak. Chlapci ráno sedí a poslouchají. Mladým se to líbí. Je to zajímavé, poutavé. Potřebujeme toho více. Takže války o identitu. Zhrnutí. Kdo vlastně jsi? Když Ježíše pokřtili, jeho nebeský otec ho okamžitě identifikoval. Hle, můj milovaný syn, v němž jsem našel zalíbení. Toto je můj milovaný syn. V tom okamžiku věděl, kdo je. Věděl to i předtím, ale nyní se to potvrdilo. Jeho identita je Boží syn. Potom šel na 40 dní na poušť
a mám takový pocit, že po 40 dnech už nevypadal jako syn Boží. Nebo ano? Jak byste vypadali vy po 40-denním půstu, země by byla už načisto kostr. A potom přijde ďábel a jako první se ptá, jsi-li syn Boží? Naznačuje, vždyť se na sebe podívej, nevypadáš tak? Ještě jsem neviděl, aby Boží syn vypadal jako ty? A co odpověděl Ježíš? Řekl, je psáno. Člověk nebude žít jen chlebem, ale každým, co? Slovem. A jaké slovo slyšel jako poslední? Toto je můj milovaný syn. Toto slyšel jako poslední od otce. Řekl, budu se toho držet, otec mi řekl, Bůh mi řekl, že jsem jeho syn a jim jedno, co říkáš ty. Stále jsem syn. V Božím království identitu určuje vztah, ne to, co děláte, kdo jste, jak jste vzdělaní a majetní. A i když jste vinní, stále jste syn nebo dcera. Nemůžete o to přijít. To jste. Ale v Satanově království musíte dělat, kdo je mocnější, silnější, kdo více rozkazuje a řídí. Ale chce z toho vypadnete. Takže ráno vstanete s otázkou, čeho musím dosáhnout. U Ježíše ne. Jste jeho syn, dcera a basta. Jak nádherné. Všechno se zakládá na vztahu. Ježíš řekl, otec mi řekl, že jsem syn a chléb to neovlivní. Z každého slova. Boží lid dnes čelí přesně té stejné výzvě, kterou přednesl Josue. Vyberte si dnes, komu budete sloužit. Toto je naše dnešní výzva. Jsi skutečně adventista sedmého dne, anebo patříš jen k adventistickému klubu? Pokud patříte do klubu adventistů sedmého dne, chystáte se na odchod, protože toto není klub. Jste-li členy klubu, platíte členské poplatky, přijdete, když máte čas, pěstujete společenství a děláte, co máte, ale když je něco velmi těžké, anebo od vás žádají, nebo čekají příliš mnoho, tak co? Vždyť v okolí jsou i jiné kluby. Jste-li tedy členy klubu, chystáte se na odchod. Ale když patříte k hnutí církve adventistů sedmého dne, přichází tsunami. Tsunami dobré zprávy. Prožene se celou zemí, ba už začalo. Už poslouchají i v nejvzdálenějších končinách země. S Venezuelou je to zajímavé. Bylo to ve zprávách, že? Teda přinejmenším její prezident. Život tam je stále těžší. Bylo tam malé okno příležitosti. Ale zavírá se. Venezuelu dlouhá léta ovládal náboženský systém. Bylo to náročné. Adventistické kazatele a biblické pracovníky z některých oblastí roky věznili a poslali zpět. Bylo těžké tam začít pracovat. A potom přišel tento prezident. Udělal nějaké věci. Je tak trochu pošetilý, ale otvírá některé dveře příležitostí. Některé se nakonec znovu zavřou. Téměř všechny příležitosti. Pamatuju, jak na Velikonoce jsem ho sledoval v televizi, měl tam Ježíše s krucifixem a položil na něj ruku. V televizi bývá celé hodiny a podle zákona se na něj musí naladit všechny televize a rádia. Bez výjimky, všechny rádia. Takže, když je v éteru, je jedno, jaký kanál si zapnete, je všude. Takže ruku měl na krucifixu a povídá, potřebujeme se modlit za naše katolické kněze, za biskupy, potřebujeme se modlit za kardinály a potřebujeme se modlit za papeže. Protože víte, když se za ně nebudeme modlit, nepůjdou do nebe, protože jsou všichni zkažení. Představte si, že něco takového říkal ve státní televizi. Není divu, že má nepřátele.
Dveře byly otevřeny. Bůh nás tam v pravý čas přivedl. Zabezpečovali jsme leteckou zdravotní pomoc a... Neuvěřitelné. Zaměřili jsme se na televizi a rozhlas. Dnes vysílá adventistický signál 48 rozhlasových stanic. Vysíláme přes 4 televize, čekáme na dalších 15 licencí. Příležitost trvá jen krátký čas. Neústupnost kontrolních úřadů ustala a nyní se to znovu pomalu uzavírá. Dostal jsem e-mail z Unie před pár dny, který říká, že vláda v kongresu uvažuje, že děti od 3 let nebudou moci vycestovat ze svého státu, pokud jim to vláda nedovolí. A že všechny děti budou oficiálně patřit státu. Stát bude rozhodovat, jaké vzdělání je pro ně nejlepší, aby naplňovali potřeby státu. Vypadá to stále hůř, že? Děti nebudou patřit rodičům, ale státu. Modlete se, prosím, za Venezuelu. Mysleli jsme si, že komunismus spadl, protože nefungoval a nyní znovu ožívá. Se vší kontrolou a tajnostmi. Nicméně, před pár lety vyhostili všechny mormony. Není tam už žádný mormonský misionář z ciziny. Potom se zaměřili na evangelikány. Na letadla baptistických organizací, New Tribes a jiné. Všechny zavřeli. Úplně všechny. Cítili jsme, jak se to znovu zavírá. Sebrali jim domy, letadla, misionáře poslali domů a do těch vesnic dali ozbrojence, aby si byli jistí, že se nevrátí. Zavolal mi můj pilot. Davide, právě jsme dostali dopis z armády. Byli jsme v indiánské rezervaci ve vesnici. Je tam adventistická unijní akademie. Žil jsem tam, bydlel jsem tam a byl jsem zvolen za předsedu představenstva výboru, takže jsem tam žil, bydlel. V této akademii jsem pracoval, je to domorodá akademie, ale studují na ní mladí z celého státu. Chtělo to něco radikálního, jako předseda jsem dlouho hovořil a pracoval na změně jejich myšlení. Mluvil jsem dost o dobrovolnictví. Radikální změna způsobu práce. Víte, ve Venezuele každý rok snižujeme školné. Nikdo neodejde proto, že nemá čím zaplatit. Nakonec budeme fungovat úplně zdarma. Ale jak takto změníte celou školu? Chce to roky tvrdé práce. Ostatní naše odborné školy už bezplatné jsou. Ale když se narodíte do určitého systému, těžko se vrací zpět. Snižovali jsme to, aby nikdo z mladých neodešel kvůli penězům. Když nemají tento rok, dají příští. A ředitel mi řekl, nevíme, jak to funguje. Peníze sotva pokryjí stravu, ale každý se má dobře. Obětujeme se a škole se daří stále lépe a její vliv každoročně narůstá. Přišli ze státní správy a říkají, něco zde děláte správně, mohli bychom přivést vládní učitele, aby se poučili? Vidíte, Bůh tu školu vyzdvihuje i v čase krize. Takže tady máme letecký zdravotní program pro jižní Venezuelu a pak mi zavolá pilot a říká, Davide, zítra přijdou. Co myslíš, nemáme všechno zavřít, protože když přijdou, mohli by nám vzít letadla, zavřít nás a vyhostit. Možná bychom měli odejít. Já na to. Otevři si v Bibli Zjevení 3. kapitolu a verš 8. Znám tvé skutky, říká Ježíš Janovi. Je to poselství sboru do Filadelfie. Znám tvé skutky, hledal jsem před tebe otevřené dveře a nikdo je nemůže zavřít. Pilotovi jsem řekl, Bobe, jsem přesvědčen, že nás nemohou zavřít. Davide, jenže oni vyhodili všechny ostatní misionáře. Ano, ale toto je jiné. I oni jsou boží děti, ale my máme závěrečné poselství.
A to půjde do celého světa, i kdyby se musela změnit vláda. Vidíte, ďábel je frustrovaný, ale je spoutaný. Řve, ale je pod kontrolou. Nic nemůže udělat bez dovolení. Jednoho dne bude vypuštěn do světa. Běda ti země, neboť se stoupil k vám ďábel, který má velký hněv, ale nyní je ještě stále spoutaný. A víte proč? Abychom dokončili naše dílo. Chcete pracovat teď, anebo potom, až ho pustí z řetězu? Teď je to o mnoho lehčí. Řekl jsem tedy, Bobe, navrhuji, abyste se ve vesnici modlili a postili. Počkejme do zítřka, ale neodcházejte. Dobrá. Řekl to Indiánům, ti jako obyčejně ve 4 ráno vstali. Z reproduktoru zaznělo, dobré ráno. Četli písmo a zpívali. Oznámení. Každý se má modlit a postit, říkal kazatel Gates. Přichází armáda, máme slovo a potvrzení. Setkáme se ve sboru k modlitbě a půstu, protože Bůh vyřeší náš problém. A skutečně, kolem 10:11 hodiny se na cestě objevil oblak prachu a přijela armádní vozidla. Zastavili přímo u akademie, v čele jeep s plukovníkem. Mysleli jsme, že se vrací Doug McCain. Přišli do vesnice, přímo ke škole, všt, obsadili letadla, vojáci byli všude, otevírali zásuvky a fotili všechny papíry. Nevím, co hledali, jaké pomluvy slyšeli, zřejmě se doslechli něco strašného, vyfotografovali každou stránku. A mezi tím přišel pilot s manželkou a všichni vesničané, stál tam i vesnický náčelník, plukovník tam seděl naštvaný. A brzy se ho náčelník ptá, mi koronel, můj plukovníku, ano, co chcete? Já jsem náčelník vesnice, smím se něco zeptat? Zřejmě si myslíte, že tohle tady je americký program, že? Rozhodně. Jenže není. Takže není? Ne. Tak proč tu máte amerického pilota? Ano, ale jeho manželka je Venezuelčanka a on asi za 2 týdny dostane občanství. Takže to není americký provoz? Ne. Tak je to určitě indiánský. Není. Aha, tak čí je tedy? Chtěl bych vás informovat, že naši předkové měli návštěvníka z nebe. Anděla. On mu říká, jenže vy jste adventisté 7. dne kvůli těm Američanům. Nepřerušujte mě, pane plukovníku, vysvětlím vám to. Dříve než sem přišel americký nebo cizí misionář, světili jsme sobotu, rozuměli jsme čistému a nečistému jídlu, poselství o oblékání, znali jsme většinu adventistického učení ještě dříve, než sem přišli jejich první misionáři. Naučil nás to ten anděl, toto je naše domorodé náboženství. Učili ho, aby domácí náboženství respektoval. Trošku se uklidnil a potom říká, tento program patří Bohu, ne lidem. Jestli se tedy do něj chcete míchat, uvědomte si, že máte co dočinění s Bohem. Plukovník mlčel, pak povídá, chlapi, svolejte je, jdeme do školy. Šli tam a zjistili, že jsou tam studenti z celého státu. Měli informace, že jsou tu indiánští studenti a učí je tu divné věci o válce, útoku na vládu a tak. Udělalo to na ně dojem. Po návratu pilotovi povídá, máte zde dobrý provoz, nevadilo by vám, kdybyste mě vzali na výlet letadlem? Ne. Pilot to s ním obletěl a vrátili se. Ten plukovník nemohl ani mluvit, plakal. Povídá, když jsem slyšel o zachráněných životech, o tom, co zde děláte, uvědomil jsem si, že je to to nejúžasnější, co jsem kdy viděl. Proč si nekoupíte ještě jedno letadlo a nerozšíříte program do dalších oblastí, odkud jsme všechny vyhnali? Přišel jako řvoucí lev a odešel jako pokorný beránek. Umím si představit, co se stalo, když přišel. Byli s ním zlí andělé, ale jen co vyšli do adventistické vesnice, neviditelný strážní anděl řekl, dobře, koronel může vejít, vy démoni zůstanete venku. Zde to řídí Duch Svatý. Dostal se pod jejich vliv. Jeho žena byla s ním na letišti, když jsme další den dovezli pacienta. Plukovník pilotovi povídá, kapitáne, vzal byste na let mou ženu s 2 dětmi, vyzvednu je u školy. Jen bych chtěl, aby si zalétali ve vašem letadle, ale jistě tak letěli a jeho manželka povídá, co jste udělali s mým manželem? Byl to vždy tak tvrdý chlap a teď je takový vlídný.
Vidíte? Oni nebojují proti tělu a krvi. Ta armáda bojuje proti Bohu. Zkoušeli to znovu, znovu a znovu, ale jak to říkal kapitán, ten pilot, rozeženou se po mouše, ale vždy jim uletí. Letadlo přilétá a odlétá každý den. Celá vláda se to dvakrát či třikrát snažila zavřít, ale nemůže. Spojil se vliv všech náčelníků ve vesnici, katolíků, každého, nedotýkejte se tohoto programu, je náš. Sestra Whiteová říká v knize Evangelizace, že ďábel potřebuje čas, aby zastavil Boží dílo. Takže postupem času zkusí to a ono, proto jsme se rozhodli, že jim nedáme čas a budeme proaktivní. Školíme tedy dva domorodé kapitány, piloty, aby udržovali program, kdybychom jednou museli odejít, aby pokračovali bez přerušení a adventistické poselství se dostalo do každého kouta. Jeden z těch pilotů je vyškoleným kazatelem. Bůh touží, aby církev adventistů sedmého dne rozuměla době. Hledá lidi, kteří se oblékají, stravují se, tráví čas a investují peníze, ví, co se děje. Vzpomínáte, co jsem četl z knihy Křesťanská služba, strana 77, inspirovaní duchem Ježíše, který se obětoval za život světa, už nebudou nečinně stát a odvolávat se na svoji nemohoucnost. Namísto toho si oblečou nebeskou výzbroj a pustí se do boje. Budou ochotně pracovat a odvážně postupovat. Ti, kteří se podřizují Boží vůli a dají se jim vést a usměrňovat, pochopí Bohem stanovený sled budoucích událostí. Vidíte, když se podřizujete Boží vůli, tak víte, děje se to a to a tamto a duchovníma očima vidíte, jak se síť utahuje. Prezident mé banky mi říká, že každý měsíc se mění zákony a je stále těžší posílat peníze do zámoří. Ďábel ví, že v jednom z těchto dnů vloží Boží lid peníze do jeho díla a více než cokoliv jiného si přeje to znemožnit, aby peníze šly tam, kde to potřebuje on. Dnes je to ještě stále možné. Dveře jsou tu. Je to stále těsnější, ale ještě stále propulujete do klícky a ven. Ale až se zavře, lidé budou zoufale dávat peníze církvi a říkat, vím, že to potřebujeme udělat. Združení kazatelé řeknou, je nám líto, mohli jsme to udělat minulý měsíc. Dnes máte ještě stále možnost pokračovat v Božím díle, je otevřeno. Bůh hledá takové lidi. Říkal jsem vám o Lazarově zkušenosti, protože jsme vám stále vyprávěli o zkušenostech vítězství, vítězství, vítězství. Bůh věděl, že abychom se mu naučili důvěřovat za každých okolností, musíme prožít zkušenost Lazara, kde Bůh zjevně neodpoví včas, ale říká, počkej, je to na mě, jen mi důvěřuj. My jsme to potřebovali, velmi to bolí, ale díky Bohu za pokoj, protože nám to řekl dopředu. Takže jsme to překonali. Není to od něj milé? Pokud tedy věci selžou pro nedostatek peněz, nenaříkejte, pane, předtím jsi se o to vždy postaral. Řekněte, Bůh má plán, můžete mu důvěřovat, jen buďte trpěliví. Když tedy máte před sebou těžké časy, důvěřujte mu, máte příležitost. Nepromeškejte ji, když neprojdete zkouškou, musíte ji udělat znovu. Rádi znovu skládáte zkoušky? Je tu někdo takový, kdo rád opakuje zkoušku, když se učil, aby ji znovu udělal? Tak to nedělejte. Složte ji na poprvé. Vezměte si k srdci, že s Boží pomocí v této zkoušce nepropadnu, protože nerad opakuji zkoušky. Složte ji a postupte k další. Postupujte ve svém křesťanském životě. Ať vás to stojí cokoliv, nepromeškejte tuto příležitost. Vaše oblečení, vaše řeč, to, čím naplňujete mysl a čím si vlastně plníte mysl. Věděli jste, že většina adventistů se zaobírá tím, co dělá svět, výjimek je velmi málo. Když přijdete domů a podíváte se na své police, i dokonce na police kazatelů, police pracovníků, najdete tam věci, ve kterých je rouhání, nemravnost, násilí, vulgární jazyk, Boží jméno se tam bere nadarmo. V našich domovech je svět. Jak tedy chceme, aby nás dokonale chránil ze všech stran, když ďábla přivádíme, aby bydlel uvnitř?
Právě jsem byl na modlitevním týdnu na Monte Morelos University. Mladým jsem vyprávěl o Venezuelčance, která se odevzdala Ježíši ve sboru v Caracasu. Přišla za mnou a v peněžence měla obrázek nějaké rockové hvězdy. A povídá, přišla jsem dopředu, abych dala své srdce Ježíši, ale ta modla, toto je moje láska. Já povídám, dala jsi svůj život Kristu? Ano. Takže si ho tam nemůžeš nechat, nebo ano? Ne. Dej mi ho. Mám ho tam už roky. Dej mi ho. Vytáhla ho a s bolestí mi ho podala. A hned jsem to roztrhla na kousky. A řekl jsem jí, teď běž domů a vyčisti ho. Doma s maminkou rozlámala všechna CDčka, ale nezničila plakáty. Další den cestou na bohoslužbu přepadla autobus tlupa mladíků. Procházeli jím, všechny okradli a když přišli k ní, rozhodli se jí znásilnit. A vlekli ji ven z autobusu, celý ho vykradli. Ona vykřikla, Bože, odpusť mi, že jsem tu práci nedokončila. Jen jsem stoupla drakovi na ocas a rozzuřila jsem ho, ale nedokončila jsem to. Dej mi ještě jednu šanci, prosím. Od modlitby uběhlo jen pár sekund. Kolem šla policie, gang se rozutekl, jí posadili na sedadlo, na bohoslužbu přišla s roztrhanými šaty, po příchodu domů všechno zničila a dnes zpívá ve sboru. V Norsku na adventní škole mě jedno muslimské děvče a jedna ateistka obstoupili po modlitevním týdnu a povídají, strýčku Davide, můžeme si s tebou pohovořit. Jistě, že byl pátek pozdě večer, manželka šla spát, hovořil jsem s mladými celý večer a ta mladá muslimka povídá, mám kamaráda, který chce spáchat sebevraždu. Jak mu mohu pomoci? A já povídám, podle toho, když se dívám na tvoje tričko a vidím tam rockovou skupinu, vidím všude samou krev. Posloucháš heavy metalový rock? Ano. Tak svému příteli nemůžeš pomoci. Nemohu? Ne. Zemřeš s ním. Já, že umřu s ním? Ano. Dnešní rock je jen o smrti, démonech, dracích, nožích, řetězích, kostech, krvi, pekle. A já povídám, posloucháš takovou hudbu? Ano. Tak zemřeš se svým přítelem. Ledaže? Bys chtěla být svobodná. Strýčku Davide, ale já tu hudbu miluji. Já vím, tak se připrav na smrt. Já nechci zemřít a skutečně chci svému kámošovi pomoct. Můžeš. Ale nejdříve se musíš chtít osvobodit. Nemůžeš pomoci topícímu, když se sama topíš. Po chvilce přemýšlení povídá. Miluji svého přítele. Udělám cokoliv, abych ho zachránila. I kdybych se musela vzdát roku. Já povídám, takže ho až tak miluješ? Ano. Tak mi dovol, abych ti představil někoho, kdo tě může osvobodit. Stručně jsem jí shrnul evangelium a co udělal Ježíš, přijala ho do života, bez pochybování odevzdala srdce pánu. Pane, vyžaduje si toto, pomoz mi, odevzdala jsem ti život, ale musím pomoci svému příteli. Už jsem skončila? Ne. Jdi do svého pokoje. Šli jsme k dívčímu internátu, její pokoj byl naproti hostovskému pokoji, kde byla moje manželka. Řekl jsem jí, dones mi všechna svoje roková CDčka. Přinesla je. Známa ho mi je dávala. Manželka doběhla, slyšela hluk. Když mi je nakonec dala, povídá, mohu si je ještě naposledy vyslechnout? Ne. Dobře. Jen co mi je dala, já jsem udělal musíš to dělat přede mnou? Ano. A ještě něco. Běž se převléknout a přines mi to tričko. Přinesla ho a roztrhal jsem ho. Teď jsem už svobodná? Ne. Zavolej domů mamince a řekni, aby zničila všechno, co souvisí s rokem. Ale strýčku Davide, je 11 hodin v noci. Jaké číslo má tvoje maminka? Zavolej.
Mluvili norsky, sotva jsem jim rozuměl. Rozuměl jsem, to jsem tak, což znamená tisíc věcí. A povídá, mamka to udělala s velkým potěšením. Pamatujte, že hovoříme o muslimské rodině. Tatínek se divil, co se stalo naší dceři. Nikdy předtím to neudělala. Na škole mají na návštěvě kazatele a ona povídá, že se rozhodla, že už nechce mít s rokem nic společného. Její tatínek povídá, jsem šťasten, ale to jsem ještě neviděl. Nicméně její maminka se postarala o plakáty, videa a všechno. A nyní, strýčku Davide, jsem připravená? Ano. Běž v klidu se vyspi a zítra se budeme zabývat tvým přítelem. Její spolubydlící kamarádka, ateistka, Islanďanka, tam seděla a sledovala nás. What are you doing? Why are you breaking your CDs? Neumím ani mluvit s islandským přízvukem, nicméně. O půl hodiny později jsem se snažil usnout, ale byl jsem tak potěšen. Pane, jedna duše spasená, děkuji ti. Najednou. Oblékl jsem se. Ano. Stričko Davide, promiň, to jsem já. Ano. Moje spolubydlící. Má otázku. Prosím. Stričku Davide, předtím jsem nic takového nevěděla, aby lidé ničili své CDčka. Nemůžeš osvobodit i mě? Jsem ateistka, ale mohu? Všechno jsem jí pověděl, přijala to, poklekli jsme na chodbě a povídám, běž do pokoje, ráno si popovídáme. Načisto jsem jí zapomněl říci, že má něco zničit. Šel jsem do postele a krásně jsem se vyspal, ráno se probudím a... Stričku Davide, musím ti vyprávět, co se v noci stalo. No co? Zapomněl jsi mi říci, že mám všechno zničit, že? Ano. Tak já jsem šla do pokoje a všechno jsem rozlámala, přesně tak jako to druhé děvče. Já na to, ještě máš nášivky na bundě. Oh. Na každém rameni měla 4 rokové symboly. Nůžka mi je odstřihla z jednoho rukávu. Ještě druhý rukáv. Dobře. Všiml jsem si, že při chůzi trochu pokulhává. Zjistil jsem, že 24 hodin denně jí bolí záda. Když odpárala poslední znak a hodila ho do koše, co se se mnou děje? Co je to? Bylo to jako elektrický proud. Šlo to od hlavy celým tělem až na prsty nohou. A pak povídá, už mě to nebolí. Je to pryč. Nemohu tomu uvěřit. Celé měsíce, řekla. Jen co jsem odtrhla tu poslední nášivku, Bůh mě obklopil svojí silou. Umíte si představit, jak se andělé přitom bavili? Ďábel se třásl, ona dávala dolů ty znaky, lámala CDčka a anděl tam stál a když to odtrhla, drapl démona, vypadni je naše. Víte, jakou radost dělá andělům, když nás chrání? Užívají si to. Ale nemohou to dělat, pokud si nevyčistíme dům. Mnozí se modlíme za boží ochranu a požehnání, ale přivádíme se ďábla rovnou do domu. Bůh hledá čisté lidi. Člověka, kterého může dokonale chránit, který může od něho očekávat velké věci. Když se ďábel naštve, nemá k nám přístup, jen pokud mu to Bůh dovolí, aby nás trochu vyzkoušel. V roce 2000 mě požádali o kázání na Southern Adventist University. Byl to dlouhý víkend. 2 týdny předtím mi zavolali. Davide, nepřišel bys dříve? Já povídám. Už jsem si koupil lístek, ale rád to udělám. Proč? Právě tě vybrali za chovance roku. Byli bychom rádi, kdyby ses zúčastnil na oficiální akci. Proč jste si vybrali misionáře z guajanské džungle? No, protože bychom chtěli, aby byli všichni naši studenti misionáři jako ty. Chvála pánu za takové univerzity. Přišli jsme tam, byla to velká čest, byl jsem trochu utahaný, ale kázání mě těšilo. Davide, můžeš si vybrat, zda budeš kázat dospělým ve velkém sboru, anebo mladým v tělocvičně. Které z toho chceš? Promluvím k mladým. Na neštěstí ti starší se to dozvěděli a všichni tam přišli, měli tam 300 židlí. Tak trochu jsem doufal, že starší tam nebudou, protože jsem chtěl kázat velmi tvrdé poselství. Chtěl jsem vyzvat mladé, aby všichni odešli z církve. Už jste někdy takového něco slyšeli od adventního kazatele?
Řekl jsem jim, víte, někdy blokujeme provoz. Jednou nohou stojíme ve světě, druhou v církvi. A tak to tam stojíme a chceme, aby Boží dílo postupovalo, ale nemůže, protože ho blokujeme. Někdy mladí, jindy staří, někdy starší zboru či kazatelé bráníme druhým v Božím díle, protože to nedělají tak, jak chceme my. Namísto pomáhání jim bráníme. Zejména, když žijete s jednou nohou ve světě a druhou v církvi a sedíte tam takto. Mladým jsem řekl, musíte si vybrat. Poselství k Laodicei je jasné. V blízké budoucnosti bude vlažnost nebezpečná. A tak jsem řekl, Bůh vás vyzývá, abyste se úplně oddali. Ale pokud nechcete, postavte se prosím a rovnou odejděte z církve, protože my ostatní chceme pracovat. Zní to šíleně, ale reagovali úžasně. Jeden z vedoucích školy s pláčem povídá, ještě jsem neviděl, aby se tolik mladých takto zavázalo, protože je čas žádat lidi, aby se rozhodli. Není to o zábavě? Není to o pěkných věcech, které je udrží ve sboru? Je třeba jim říct, vyber si, rozhodni se, kdo jsi. Jestliže nechceš být součástí, nech nás ostatní pracovat. Přestaň blokovat provoz. Kázal jsem o 1%. Gedeon měl 1%. K jeho armádě se přidalo 32 000 dobrovolníků. Bůh řekl, je jich příliš mnoho. Kleslo to na 10 000. Bůh znovu příliš mnoho. Nakonec jich zůstalo 300. A Gedeon řekl, to je nemožné. 320 by bylo přesně 1%. Jenže s trochou méně než 1% dokáže Bůh porazit nepřítele. Protože uznání patří Bohu a jedině jemu. Není to o množství, ale o kvalitě. 332 tisíc stačí na dokončení díla. Když jsem vystoupil na pódium, najednou mi naskočila husí kůže. Uvědomil jsem si, že přesně v tom roce církev adventistů 7. dne dosáhla mezníku 14,5 milionu členů. A 1% je náhodou 144 tisíc. Bůh dokáže dokončit dílo s jedním adventistou ze 100. Je třeba jen to a jdeme domů. Raději si co nejrychleji vyberte, na které straně chcete stát. Protože Bůh se chystá vyčistit dům, jste-li členy klubu, chystáte se na odchod. Buď to vezmete velmi, velmi vážně a dáte si do pořádku život s Bohem. Nechci vás strašit. Bůh je Bohem lásky a zoufale touží zjevit svou moc, požehnat vás, naplnit, chránit, rozvinout. Zoufale to chce. Ale když vzdorujete, nebude vás nutit. Váš odchod bude jen přirozeným důsledkem. Protože když udeří krize, nikdo nezůstane v ohni, pokud si není absolutně jistý, v koho věří. Takže jsem mluvil o vlivu. Naše schopnost ovlivnit svět a volat ho ke Kristu závisí na kvalitě našeho vztahu. Není to o počtu, ale o vlivu. Máte vliv ve svém okolí, ovlivňuje váš sbor své okolí. Sloužíte lidem okolo sebe, nebojte se, není to o evangelizaci, doveďte je, i to je třeba udělat, ale když máte vliv v okolí a sloužíte jejich potřebám, tak přijdou s radostí. Tím klíčovým zázračným slovem je vliv. Máte vliv? Pokud ano, rádi se přijdou za vámi poradit. Důvod, proč jsem pro některé mladé jako strýček David, protože jako strýček mám na ně větší vliv. Když vás ve vašem okolí znají jako toho, který pomáhá, kdo se stará, když nikoho neznáš, běž za ním, postará se o tebe, pomodlí se za tebe. Jestli jsi takový člověk, Bůh si tě může použít. Dnes vás chci vyzvat. Jestli máte doma něco, o čem víte, že by to tam nemělo být, ať už je to časopis, kniha, DVDčko, CDčko, televizní program, který sledujete, telenovela, na kterou se díváte. Něco, co děláte, ale víte, že Bůh to ve vašem domě nechce.
Když chcete Boží moc, aby vás naplnila, ale víte, že něco máte doma, jako byste dali nepříteli klíč. Jestli chcete, aby ďábel u vás doma zpíval, dali jste klíč svému nejhoršímu nepříteli. Ďábel má na vás právo, víte? Když může ďábel ukázat na něco v domě, řekne strážným andělům, dovolte mi projít, protože dobrovolně mají v domě moje věci a pokud jsou tam, mám právo vejít. Bůh může omezit jeho moc, zabít vás, ale jistě má moc sužovat vás a škodit vám. Jen pokud jste s Boží pomocí dokonale a co nejlépe vyčistili svůj domov a život, takže se bez ustání nerozhodujete plnit si mysl ďáblovými věcmi. Chce vás osvobodit. Zpívali jsme to v té písni. Zlomí tvoje prouta a osvobodí tě. Bůh to může udělat, ale musíš udělat některá rozhodnutí. Ale když máš v životě a doma něco, nemusí to být nic strašného. Ale víš, že to patří do světa a ne do domu křesťana. Není to Boží. Když máte doma něco a po tomto víkendu se tam vrátíte, anebo když můžete, zavolejte, když to můžete dostat pryč z domu. Jestli vás Bůh dnes usvědčil z něčeho ve vašem životě, co mu brání v tom, aby vás dokonale chránil a naplnil a použil, jak by rád chtěl v jednoprocentním řešení, přišli byste dnes dopředu a řekli, pane, uděláš to pro mě, prosím, pomoz mi dokonale vyčistit domov a život, nemám na to sílu, jsem otrok, ale nyní to dávám tobě a ve tvé síle to dám pryč ze svého domu a okolí. Jestli potom toužíte, přijďte dopředu, abyste řekli, pane Ježíši, toto chci. Amen. Amen. Chci vás varovat, když přijdete dopředu, možná jsem vás měl varovat předtím, když jste přišli dopředu, pořádně jste tím nepřítele naštvali. Víte to? Postupujte, další jsou za vámi, prosím, pokud můžete. Když se takto rozhodnete, ďábel se rozhodně nahněvá a znepokojí, protože už k vám nebude mít přístup jako předtím. A když to uděláte, potřebujete ochranu. Nebuďte jako to děvče, které zničilo jen CDčka, ale plakáty si nechalo. Ten hněv pocítilo na vlastní kůži, ale Bůh ji přece zachránil, protože k němu volala. Když se rozhodnete, dokončete to. Nemůžete si dovolit zůstat na půli cestě, je to jasné? Nedotýkejte se nečistého a přijmu vás, říká Hospodin. Poklekneme a odevzdáme se Bohu. Každý tam, kde jste. Na kolenou prosme Boha, aby dokonale obklopil náš domov mocí svého ducha a Duchem Svatým nás pomazal, abychom mohli budovat svůj vliv a dokončit dílo. Pane Ježíši, moc rádi přicházíme k tobě. Každý den jsme přednesli jinou výzvu. Objevili jsme různé aspekty svého života. Dnes jsme přišli dopředu a poklekli před tebou, abychom ti poděkovali za nabídku svobody. Děkujeme, že jsi nám zlámal řetězy a osvobodil nás za příběh těch dvou norek, ateistky a muslimky. Když o tom mluvili v sobotní škole, 38 děvčat udělalo to stejné. Ale nezačali to adventistky, ale muslimka a ateistka, protože cítili větší potřebu. Pane, nedovol, aby druzí museli přicházet zvenku a učit nás základy, které známe. Děláme to dobrovolně, protože si nám dal nabídku a my ji přijímáme. Některým to trvá roky, jiní byli mírně usvědčeni, ale dnes ti všechno dáváme. Dej nám moc, abychom ty věci okamžitě odstranili ze svých životů, abychom je zničili, spálili, polámali, cokoliv. Ty víš, co to je, co máme v mysli, malé či velké. Dnes ti to dáváme a říkáme, pane Ježíši, dokonale nás chraň a pomaž, použij si nás jako jednoprocentní řešení. Ať tato exploze v Michiganu zatřese celým světem, našimi rodinami, kontakty, přáteli. Když se vrátíme domů, pane, ať uvidí změnu. Vyzařují nám z tváře, aby jim už pohled řekl, že něco je jiné.
Nechceme být v davu a neviditelní. V marketingu je prodej neznačkového výrobku noční můrou. Máme jedinečný produkt, nemusíme se za něj stydět. Je nádherný, je to perla velké ceny. Kež jsme ochotní ukázat, aby viděli zářit, samo zářit a říkat, toto Bůh udělal pro mě a může i pro vás. Nejdříve nám očistí životy. Děkujeme za rozhodnutí, které udělali, za ty, kteří nepřišli dopředu, protože to už udělali, za ty, kteří se ještě rozhodují a chtějí to udělat. Pane Ježíši, děkujeme, že jsi dnes slyšel a vyslyšel naši modlitbu v Ježíšově jménu. Amen. Na českém znění spolupracovali Pavel Muk, Alena Tichá a Free Angels Network. Pro další videomateriály a přednášky navštivte naše webové stránky internetové televize www.lctv.cz www.lctv.cz. Zmíněné knihy Misijní pilot a Misijní zázraky od Davida Gatese si můžete objednat v nakladatelství Z ráje do ráje. Pro objednávku DVD zdarma navštivte stránky www.dvd-zdarma.webnode.cz.